Nazdar lidi, já jsem Nikin.cz a tohle je další video z Kerbalu. A dneska budu vynášet dvě rakety, které postupně vynesou dvě části Moon Space Station, která bude obíhat kolem Moonu a bude sloužit jako mezistanice při přechodu z Kerbinu na Moon pro mezipřistání. A nejdřív jsem musel vynést tu stanici jako takovou, která se stává jenom z jednoho modulu. Pak jsem ji zadokoval ke KSSku, abych se připravil na start druhé části, která je vlastně pohonná jednotka. Tato pohonná jednotka bude používána i vícekrát. Zde můžete vidět odpojení pohonné části. Zde je tedy pohonná jednotka. Bude sloužit tak, že se vždycky zadokuje k nákladu, který je potřeba někam dopravit. Natankuje se na KSSku, případně na MSSku, až bude sloužit k tankování. A dá se takto znovu používat, aniž by se museli vynášet nové rakety. A v podstatě se tady vidíte malou chybičku. Trochu jsme se roztočili, ale nevadí. Zde už můžete vidět finální manévry. No a takto se vlastně svým způsobem ušetří za palivo, protože se nemusí furt tahat ta všechna technika. A tankuje se to úplně standardně, stejně jako jste v minulém díle mohli vidět tankování z nádrže do stanice, tak takto se ze stanice natankuje do nákladu. A zde vidíte už MSS-ko na orbitě, moc záběru jsem nedělal, protože tyhle mise dělám spíš kvůli sobě, ale rozhodl jsem se, že z nich udělám krátký video. Po posledním updateu se musí brzdit postupně, nemůže se prostě hodit do atmosféry, jak jsem to dělával a všichni dělávali dřív. Muselo to oběhnout asi 20krát, než se to zpomalilo. Tento náklad byl trochu těžší, takže mi tak stačilo palivo. Tady už jsem palivo neměl žádný, ale nějak jsem to ještě dodělal Arsie s palivem a zadokoval jsem zpátky pro znovu použití. Takže se mějte fanfárově a někdy v dalšího videa. Čau čau.